žákem třetí třídou. Jsou tady dřevěné lavice, už mě docela bolí zadek. A po asi třech hodinách jízdy, takže jsem se rozhodla se sednout tady nahoru. A ten vlak je úplně totálně natřískaný lidma. Funguje to tak, že dostanete místenku, ale tady je tolik lidí, že si myslím, že všichni svoji místenku nemají. A jsem rozděravá na tu noc. Myslím si, že to bude hodně krušný, tady je hodně rušno. Já vám to ukážu, jak to tady vypadá, fakt to tady žije. Myslím si, že ten vlak prostě nikdy nebude spát, nebo když ten vlak nikdy nebude spát. Je tady dost veselo. Záběr na druhou stranu. Navíc tady vůbec nezasínají přes noc světla, takže tady je spousta hmyzu, jsou skrytě otevřené okna, takže to tady luftuje a spí se tady fakt blbě, ale je to zase super zážitek, takže já vám to ještě doporučuji, až budete v Barmě a já se jdu snažit trošku vyspat a vy se mějte fajn, čau!